Vítám vás, milí vodnáři, u speciálního vánočního výkladu předpověď na rok 2018. Budete, matka s vámi něco bude mít tendenci hodně řešit a hodně bude se vám snažit dávat rady do života, zasahovat do vašeho života nějakým způsobem. Vás to má posílit. Má vás to naučit pracovat sami na sobě. I když na vás může být naštvaná, může vám to přijít, že vám dává až moc rady do života, nebo že se až moc stará o váš život a že vás to chvílema může i dusit. Že to bude až taková přehnaná péče nebo starostlivost, cokoliv z její strany. Že to budete hodně těžce zpracovávat a hodně těžce vydechávat v tom roce 2018. Vás to má ale posílit, má vás to naučit osobně ve vašem růstu, pracovat sami na sobě. Tím budete získávat i určitou větší nezávislost. To vás to má naučit. Ale vy se budete ale i uzavírat. Budete se uzavírat sami do sebe. Budete více odtažití. Nebo jak to budete všechno špatně snášet v tom roce 2018. Takový to jen těžký osudu. A to, že ten rok 2018 se s vámi opravdu mazlit moc nebude. Tak tím více budete uzavírat, ale ano, můžete se uzavírat na nějakou dobu, ale neuzavírejte se se s těmi lidmi, kteří to s vámi myslí, s vámi dobře. Ale to je právě to, že vy už to ani neumíte, nebo nebudete umět moc rozlišovat. Budete to brát, že vás všichni kájají, že vám všichni něco vyčítají, nebo něco závidí, nebo snaží se vám dostat pod kůži, do vaší přízně, vetřít se do vašeho života. Budete brát lidi, třeba nějakého člověka jako ve srdce, někoho, koho nechcete ve svém životě. Pro vás bude těžký žít v roce 2018 nějakým způsobem. To bude pro vás strašně těžký. Ten rok 2018 bude pro vás takový těžkopádný. Těžko se budete vyrovnávat, strašně dlouho vám bude trvat, než něco pochopíte, než se nějaké věci ustálí. Bude to jako na horský dráze ten rok 2018 i psychicky. Ale ono vás to strašně posílí. Je to váš osobní růst. Měli byste to být ale i tolerantní, více tolerantní k nějakým lidem ve vašem životě, třeba i k té svý mámě. Nevím, do jaké míry se to tam bude úplně všechno promítat s tou vaší mámou. Opravdu, když to shrnu, rok 2018 bude pro vás velmi zátěžový, ale hodně vás to posílí a v životě hodně posune. Věci, které sobě nemáte vyjasnění, dořešení, ještě budete střebávat, ještě tam bude taková ta dozvěna starých emocí, staré rány, které se nedokázaly střebat, ještě budu krvácet. Ale já věřím, že tohle všechno dokážete sobě střebat a dokážete jít v životě dál. Tu sílu a ten předpoklad tam máte velký. Jo. Nepadnete úplně na samý dno, i když teď si můžete myslet, že už teď jste na samém dně. Tak věřte, že nejste. Věřte, že ještě jste nad poprstí a opravdu to dno u vás, pro vás. Bych vám opravdu velice nepřála.
Neměli byste se lidem mstít, lidem něco vracet, protože to se by vám vrátilo v tom roce 2018 dvojnásob a velmi rychle. Věřte tomu. Kde je pro vás životní partner nebo nějaká životní opora? No, vy to ani nevíte. To je člověk, který vám hodně v životě schází. Taková ta velká spřízněná duše. I když vy se pořád tady na někoho upínáte, pořád si myslíte, že ten člověk je pro vás ten pravý do vašeho života, pořád ho nějakým způsobem tolerujete, pořád ho nějakým způsobem omlouváte, ale to pro vás není dobrý. Tohle to byste si měli nějakým způsobem zpracovat. No, já vám budu přát hodně štěstí. A budeme se příště se uvidíme u klasických videí. Zatím na shledanou.